Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kali. Kali je rapper, nebo jak to mám říct? Ale hej. Rapper. Může být rapper, no já už... No tak co bych měl říct? No já už se snažím aj zpěvat. Tak zpěvák a rapper. Tak dajme tak, no. No a ne, že jste byl rapper a teď se rozespíváváte. Snažím se. No a víte co, vy jste byl první, kdo takhle přišel a tleskal si. Jsem tady ještě nikdy neznal, vy jste šel a tleskal, já jsem říkal, tleská jim nebo sobě. A tady taky jste tleskal. Ale... Tak tleskal jsem lidem tu, tleskal jsem kapele vám. Tak... Ne, to bylo hezký, ale nikdo to tady ještě nikdy neudělal. A než jsem si říkal, že si tak jako tleskáte. Ať jsem se aj hecoval trošku. Jo. My jsme teď tady mluvili o tetování, o tom bychom mohli mluvit. Tetovánky. Tetovánky. Jako vy už toho místa moc nemáte teda, ale tak to, ono to patří k rapu, ne? Tak... Ne, já jsem si tetování prvé dával, když jsem ještě nerobil hudbu. Jo, ještě předtím. Mm-hmm. No ne, ale vy jste toho dělal dost, jsem koukal, to je u vás zajímavý, protože myslím si, že moc reperů nemá tak pestrou pracovní zkušenost, jako vy byste dělal různé věci, vy jste dělal řidiče, jsem koukal. A tak to, ano. Že jo, někde na ministerstvu nebo... Na ministerstvu obrany jsem 8 rokov jezdil. Vy jste 8 let jezdil? Mm. No tak vidíte, to je zajímavý. A jako vozil jste nějaký papaláče nebo jenom takový? No, vozil jsem ručníky. někdo to robiť musel, ale jako já jsem nevozil iba uteráky, ale mal jsem aj ľudí, ktorých jsem vozil. Jo, ale, ale je vidět, že ty ručníky na vás udělali největší dojem. Že to si jako pamatujete pořád. Ano, lebo keď mi někdo pově, že jazdil si na ministerstvo obrany, tak automaticky, že si myslel, že jsem mal oblek a vozil jsem hned ministra. No, takhle, no v televizi to tak bývá, když tam někdo takový je, tak řekne, ano, vozil se, to byl tak dobrý člověk, ten ministr, a na ní vzpomínat a má nějakou historku, co se musím přihodit, no, to tohle to je daleko zajímavější. Vy jste vozil ručníky, pak jste dělal ještě další věci. Co jste to dělal? Potom jsem išel do autoumývárky autoumývat. Autoumývárnu? Mm. A ještě něco? Hej. No, to nepamatujete? No, tieto dvě si tak pamatám, lebo to bylo normálně na zmluvu. Možná, že jsem někde brigadoval, alebo já nevím. Ne, ne, tak aby jsme tady nebyli jak na policejním okrsku. To vypadá, že vás zkouším, jestli jste zaměstnaný, ale... ne, to ne, ale vím, že když jsem si tak po vás čet, tak mě zaujalo, že jste to dělal docela dost. Robil, robil. Ale na umývárku jsem išel kvůli tomu, že mám rád poriadok. A... Vy jste pořádný, jo? Jo, jo, hej, hej. Prosím, a to mě k reperovi vůbec nejde. Vy umíte skládat třeba prádlo? Uh-huh. Jako třeba košili umíte složit jako ženský? No, tak nevím, jak to vypadá. Já když to složím, tak to vypadá, že i kdyby to byla nová košile, že to je něco na vyhození a že jsem postižený, že jsem po mrtvici. Jeden rukáv, druhý křivý, takže já dělám ne, to mi vypadlo z ruky, protože já to složím a oni mi říkají, proč to nesložíš? A mě to ponižuje, tyhle věci. No, já čo nevím zložit, tak dám na vešiak. No ne, ale je to zajímavý, protože třeba Ivanka umí krásně skládat věci. Svoje teda nádherně. Ale i moje pak, nebo třeba do kufru. Vy si umíte i věci naskládat do kufru? No, mně se nechce moc cestovat. Já nikde nechodím, takže já kufr ani nemám. Vy nerad cestujete, to je ale hezký. Mně se nechce, nechce se mi. Nechce se mi. No a paní, ale paní asi ráda cestuje. Ona velmi ráda. Ne, no, to je ono. A vy jste takhle vzdorovité, že nejedete s ní? No, já jej to zaplatím a její kamarádka a já ostanu doma. A no, vy jste úplně na hranici dobroděje. No, vy ne. To zaplatíte jí a ty kamarádce a...
jste doma. Ale, no... A vy jste radši doma, než abyste tam jel? Tak. No mně se nechce jíst na to letisko, tam řešit věci. No to chápu, no. A potom tam dole, no lebo dovolenka většinou trvá kolko? 14 dní, 10 dní, 14 dní. No. A jak jim vlastně v té hlavě si uvědomím, že jsem na dovolenky, tak už stojím na letisko a jdem domů. Čiže já si to ani neužijem a je tam teplo a nemám rád teplo. A vy máte rád zimu? Nemám rád ani zimu, ale... No, jako... pokojovou teplotu. Tak. Jo, tomu rozumím. No tak prostě nemáte to rád a to je dneska ohromně cenná vlastnost. Protože některý lidi cestujou, i když nechtějí, jenom aby bylo vidět, že cestujou. Na to ne. Na to vás neužije. A takže paní jede s kamarádkou a vy zůstanete s holčičkou doma? Málo doma, no. Páne, jo. Ale to se stalo len dvakrát minulý rok. No dvakrát za rok je hodně. Nevím, oddychli jsme si. Prosím vás, promiňte, mě to tak jako pudí, že se musím pýtat, co to tady je? Holka? Nelka. Nelka? Uh-huh. Nelka. To byla holka? Mama moja. To byla maminka. A teraz dcera. A teď dcera. Vy máte malou dceru, že jo? Trojročnou. No tak to už jste zpěvák. Jakmile začne rodina, tak ten rapper už to nejde, ne? Tak někdo hovorí, že by som mal oddělit to, co robím, od toho, že čo je doma, ale já si nemůžem už... A hlavně jsem ženatý. To je hlavně to prvé. Jak dlouho? No... druhý rok. Tak to už je dlouho. Třetí. Třetí? To bude teraz. No, to bude, pak bude čtvrtý. Jo, jo, len. Ale holčice jsou tři. Ano, malá má tři. A ženatý jste dva. Mhm. Čili to jste se pak jako rozhodli, že... No manželka chcela, jako rozhodli jsme se obývali. Člověk se někdy ukecne takhle, se tak zasní, jako... Ne, ale tak, no dobře, ale tak ono to je náročný, jako zpěvák jezdíte pořád, že jo? Uh-huh. Takže moc nejste doma? Som, lebo já jsem doma v podstatě celý týždeň a keď odcházím, tak odcházím iba v noci, alebo večer, aha, keď už mala jde spať. Jo. Takže já s ňou trávím jakože fakt, že velmi veľa času, dokonce viac jak manželka, lebo ona pracuje cez týždeň. A takže malá ma nevidí vlastně, lebo spí, čiže by ma neviděla ani kdyby... Takže vás vidí hodně. No. No a tak, a holčička je hodná, ono někdy takhle bejistí... Co? Není, je jakože je zlatá, ale... Není hodná? Není, no. Ne. A jak se to projevuje? No tak je drzá, presadzuje si svoje. No drzá, jako čemu říkáte drzá, prosazuje si svoje? Tak když je tří leta, jak může být drzá? Odvrává. Jo? No, už teraz. A jak třeba? No povím jej něco, nech spraví, ona pově, že to neurobí, dupně si nohou. A teraz jsme začali také věci, že začali jsme jej pušťať rozprávky. No. A ona si z každé rozprávky zobere to zlé. Takže teraz... Takže začali jsme jej pušťať Janko a Marienka. No. Tak teraz všetkých posadila do pece zhoreť. Jo, tak to je docela zajímavý teda. No je. No to s tím ještě může být zábava, ale může to být taky jenom takový období. Já no. Doufám, že je to období. A no. Tak nám povedali. Říkali taky, že to je období. Někdy to období trvá 20-30 let, no. Ale, ne, tak protože ono je to náročný takhle. To, já si to teda pamatuju, pro chlapa být dlouho s dítětem je daleko větší podle mě námaha než pro ženu, protože ten muž je nějak už vybavený právě tou trpělivostí a takový. Já mám víc trpělivosti, jak manželka určitě. Jo. Ona je taká výbušnější a tím, že já mám s malou ten vzťah otec, dcera, tak ona tak viacej dá na mě, jakože manželka aha, je prísnější. Tak... Jo. A já... Ale jsou to dvě ženy, tak mají takový trošku tak, no, boj, jo? Ona paní dělá nechty nebo něco? Ona robí nechty. Nechty, jo. V saloně jednom. V saloně. A jak jste se poznali? No, na nechty k něj chodí, alebo chodila aj zpěvačka Tina. Aha. A ona ještě vtedy mala za manžela Separa. A Separ zase se kamarádil so mnou a oni nás tak nějak, ta Tina nás dala dokopy. Já jsem nikoho nemal, ona nikoho nemala a povedala, že my bychom se že vraj k sebe hodili. A vy jste teda jako na to přistoupili.
No, Týna mi poslala nejaké fotky, kde ona je na nejakej turistike, na nejakej skale. Čo som na to kúkal, že ja vôbec ja nechodím autom ani do obchodu, či pešo ani do obchodu, ale bola pekná a z tej fotky to vyzeralo tak, že keď má rada prírodu a všetko, že tak asi je to dobrý človek. No. Takže pome. A vy ste poslali akou fotku? No, mne Týna poslala tú fotku. No ale co ste poslal vy za fotku? Nebo ja, co Týna ja poslala, ja akou vaši fotku poslala? Ja som asi neposlal nič. Ale tak Týna vás vyfotila možná, ne? Nebo? Ja som myslel, že ma už pozná ona. Jo, takhle, jako zpěváka. No, jo, ale no to, že to asi jo, ne? No, tvrdí, že ne, ale... Jo. Víme svoje, jo. A když se zaspomínáte, jak se jí vybavíte, že tam někde byla, že jo. No, na diskotéke nevím, či byla, ale jakože podle mě věděla. A jednu pesničku musela poznat. Ne, tak ona dělá, že ne, abyste si nemyslel, že je nějaká taková faninka, že... No. Aby vám dala najevo, že ten vztah vzniknul úplně z nuly, že jo? Co myslíte? No, my jsme spolu pátý rok a my... Furt... Pátý rok, když jste říkal? No, ale zobratý jsme iba dva. Jo. Tři budu. Takhle, vy jste zobratý dva, holce tři a vy jste spolu pět, pěk, jo? No tak konečně v tom máme pořádek, no. No a furt tvrdí, že teda ma nepoznala. Teda, že poznala nějakou pesničku. Takhle, a dneska vás už pozná bezpečně. Tak snad. No, a vy jste slíbil, že nám tady zaspíváte. Ano. Ano, slíbil jsem. A prosím vás, tak ono samozřejmě vás daleko líp zná publikum na Slovensku, že jo, než v Česku, ale v Česku taky, ne? Ano, hráme v Čechách a hlavně myslím, že tunak tak ľudia viacej poznali mě, keď jsem byl v tom Hlas Československa, tak asi odtiaľ. Ale jinak do vtedy, no. Nič moc. Kali! Tak já vás poprosím. Burda, zotme osad, když si není tu, ostal chlad. Všetky spomienky naháňajú ma, jak sa to mohlo stať. Vyčítam si to dodnes, sen ťa už ma zvalené. Idem za tebou tam, kde si, ale ne. Hovorili mi, že takú už nenájdem, ja takú nehľadám, ja takú nechcem. Keď bude ona chceť, sama si ma nájde, ja už ju nehľadám, už sa mi nechcem. Už neverím, že tu mozaiku raz poskladám. Vraví sa, kto hľadá, tak ten to nájde. No mne sa nechce hľadať už a preto nehľadám. Čo si ma má nájsť, verím, že si ma nájde. Preto si tu ty a tejto tvoje boky. Prosím, tancuj mi dokola, nech sa smutku neutopím. A sledujem tvoje kroky, vymazávam svoje stopy, ktoré nehala minulo zo mne, vytancuj mi roky z hlavy. Poď, poď, nesúdame po strop. Viem dobre, že vďaka tebe dnes urobím pokrok. Dnes sú není pod sto, stupňo moja, rob to. Ukáž mi, že ona bola iba jedna zo sto a nejediná. Asi je naozaj koniec, lebo nemám už s tebou tesný. Lebo všetci hovoria, ona ty už nevravia vy. Všetko pekné sa stratilo dávno, že je koniec hry. A ja už vlastne ani netuším, že to vlastne. Tu noc bude tak, kedy spravím hrubú čiaru. Idem z baru do baru, stále vácej pod paru. Začínam novú etapu a vymazávam tú starú. V ľavej plný pohár zabudania, v pravej cigaru tam vzadu. A oni tancujú, te ženy tancujú. Tancujú vás všade. Spokoj pracujú, súpne sa skracujú. A ja mám kopy, vácej mi frvej. A čím vácej je tá rytmik, tým vácej mi chce žiť pík. Počúva tie rytmy, pokoj tam prítmy. Osobný tanec díky, hovorí mi výriťky. Telom si ma prikry, spomienky mi vypni. Pome sladiť sekundy, minuty, možno hodiny. Teraz ma už poznáš, takže vieš, čo dobre robí mi. Rozhovor môžeme preskočiť, ten není povinný. Už som pochopil, že ona není jediná. Asi je naozaj koniec, lebo nemám už s tebou tesný. Lebo všetci hovoria, ona ty už nevravia. Všetko pekne sa strátilo dávno, už je koniec. A ja už vlastne ani netuším, že to vlastne si. To vlastne si.
stejně na tom zpěvu vidět, že jste bejval rapper. Ale v dobrým to myslím. A děkujem, děkujem. Tak já si furt zarepujem, jakože... Len, no hovorím, jsou ľudia, ktorí to berú, že my sme reperi a ty už robíš komerčnejšie pesničky, reggaetóny, hoci aké iné žánre, tak už to tak berú, že toto už není reper. No a však mne je to jedno. Tohle asi vystříhnem. Ani proč se omlouvat, si můžete dělat, co chcete, že? Ano, ano, však právě proto mi je to jedno. Hlavně, aby se to líbilo, hlavně, aby se to líbilo vaší paní. No, ona není zase úplně taký fanšík. No, ale... Už jsme se... Tohle taky vystříhneme, no. To tam nemůžem dávat. OK, děkujem. Kali!